got stars placed on my wall. I've got a moonlight in my throat. I've got a Frodo's golden ring. Že ahoj, my jsme kapela Come and Play. Libor, Vojta, Honza, Matěj, Barča. Super. Vy jste vlastně původem z Opavy kapela, že jo? A jezdíte jakoby do Ostravy rádi koncertovat, nebo radši zůstáváte v Opavě, nebo... My jezdíme rádi koncertovat kamkoliv, jakože právě nechcem zůstávat v Opavě jenom, že jo. Fajn. A kdybych se teďka zeptal, máte v plánu třeba i nějaký festival letos a jestli jo, tak který, nebo kde byste si rádi zahráli a který vás baví jako z divackého hlediska nejvíc třeba? No, my jsme si vždycky chtěli zahrát na Colors of Ostrava a já myslím, že už to můžu říct. Můžeš to říct? Letos nás uvidíte na Colors of Ostrava, takže sledujte rozpisy a budeme se těšit. Super, to je paráda, tak to gratuluju, že jste se dostali na parádní festival. A jedna z dalších otázek je, že vy jste se teďka dost objevovali na Očku a jde to znát na těch koncertech, že se rozšiřuje základ na těch fanoušků? Myslím, že to takhle nejde poznat, jako kdo přišel na základě toho, že nás viděl v Očku a kdo jako přišel, že nás znal už předtím, nebo přišel, protože jsme hráli před vypsanou fixou, to jako nepoznáme z toho pódia. Já bych jenom doplnil, že si myslím, že díky tomu Očku nám možná se nazbírali zhlédnutí na YouTube. To asi je ten největší jakoby progres, co jsem zaznamenal. Jako, nevím, jestli ostatní nějaký jiný progres. No, to mělo nějaký, jo. Ale určitě jako Očko nám pomohlo ve zhlédnutí na YouTube. No, vy jste teďka natočili úplně nový klip, který vlastně běží na tom Očku, které jsme tady zmínili. A je to pár let, co máte starší klip, ten Boom Boom Boom. To snad bylo točené ještě v jiné sestavě asi, kapely. Tak jaký byl zásadní rozdíl mezi tím natáčením toho prvního klipu a tady toho nového, když vyjmeme jakoby tu změnu té sestavy? No ono, vlastně celý ten štáb toho nového klipu byl v podstatě větší. A na tady tom posledním klipu pracovalo mnohem více lidí. A taky stálo mnohem více peněz, jakoby, no. A měl by být asi lepší a kvalitnější. Byli super. Když se teď zeptám, máte ty koncerty, jsou tam fanoušci, stalo se vám někdy, nebo stává se vám to často třeba, že vás faninky jako zahazujou svým spodním prádlem, nebo fanoušci třeba? To zná Libor. Já bych doplnil, že Liborovi se to stává nejčastěji vůbec. Libor je náš basista tady. Je to tak. Netřeba dodávat nic. A jedna z takových možná posledních otázek, začal jakoby rok 2015, už se překulil měsíc, vy jste řekli, že se chystáte letos na Colors, čeká jakoby vaše fanoušky ještě něco, chystáte třeba další klip nebo nějaký nový single? Tak já... Řekni to, normálně to řekni. Ne, my jsme si dali jako za úkol nebo za plán na tento rok, že vlastně k celému tady tomu EPčku, jako tady máme v ruce, jsou tam 4 písničky a my bychom chtěli jako vydat k tomu další 2 nebo 3 videoklipy ještě. Takže v průběhu roku vlastně budeme vydávat videoklipy každé 3 měsíce asi. To je takový náš plán a to můžeme prozradit už teďko. Paráda. A mám teda poslední otázku. Máte nějaký pravidelný rituál, co děláte před nebo po koncertu, nebo je to pokaždé jinak? Chceš to vidět? Můžeme ukázat, my se vždycky jako potřebujeme hodit do klidu prostě. Paráda, tak já vám děkuju za super rozhovor a snad se ještě někdy uvidíme. Díky.